OK, takže čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude zase kvíz, kde budeme hádat hráče podle národností, takže uvidíme, jak nám to půjde. Tady si celkem věřím, uvidíme, kolik toho zvládnem, nic si neslibuju, takže tak, jdem na to. OK, jdem na to. Jo, tak... Jo, OK. To Cčko, ta Česko, zajímavé. Jo, tady to bude rychlejší, takže Francie. To rychle, já si slyším zvuk. Tak, Ansu Fati. To je Cčko, on je španělská. Jo. Tak, tady je Ačko, Van Dijk. Nizozemsko. Musím říct, že zatím se jako vrátil zpátky do formy v Liverpoolu. Hraje výborně. Gosens. Gosens ten hraje za Německo, Bčko. V reprezentaci hrál fakt dobře. To jako... toho musím pochválit. Pak Lukaku. Romelu Lukaku. No, tak tady bude Cčko Belgie. To já si myslím, že začátek je vždycky lehčí. Začátek je samozřejmý. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Ashraf Hakimi. Cčko, myslím, že je z Maroka. Správně. Tady to bude Ačko. Jako, někteří ti hráči mají původ z té země, třeba tady z... Tadič, Dušan Tadič. To je Slovinec. A myslím si, že má i původy na Slovensku. Mám takový pocit. Tady Lemar. To je Francouz, Bčko. Takže myslím si, že Tadič má původ na Slovensku. Myslím, že tam má rodiče. Bčko? To si nejsem jistý. Šaparenko, vůbec neznám. Brandt, Ačko, Němec. Myslím, že tady je to fakt rychle. Ještě když já vždycky k tomu chci něco říct, protože jinak by to bylo nudné. Tady Kulosevský Cčko. Je to Švéd, je to jeden z hráčů, který Švédy tahá buď na Euro nebo na mistrovství. A tady bude Bčko. Martin Braithwaite byl na Euro. Celkem se mu to dařilo na to, jak v Barceloně mu to moc nešlo, teďka se celkem rozstřílel. Tak tady je to jasné, Turecko, Cčko, Calhanoglu, který přestoupil z Milanu do Interu. Je to solidní had. A tady já si myslím, že je to jasné. Portugalec, Cristiano Ronaldo. A myslím, že má... David Alaba, tak to je jasné, Rakousko. Jako nevím, jako moc hráčů z Gabonu není. Kromě Aubameyanga bych si žádného jiného nespomněl. A tady to bude těžší. Já si myslím, že on je z Venezuely. Bčko. Ne. To je první špatné. Jsem si nebyl jistý. Tady je to jasné, Alžír. Bčko. Riyad Mahrez. Nejlepší alžírský hráč. Věřil bych tomu, že i za celou dobu, ale ještě to nemůžu říct, protože uvidíme, jaká je budoucnost, jaká bude budoucnost. A tady je to Cčko. Ano. Delaj je z Dánska. Babu. Babu. Já si myslím, že to je Rakušák. Rakousko? Ne. Švýcarsko, Liberec. Tak už byla chyba. Tady jo, tak Ačko Ital, Kýn je Ital, ale druhá zbytečná chyba. To mám správně, ale tak, z 22, zatím v pořádku. Mendy je ze Senegalu, takže Bčko. Myslím si, že jo. Jo. Já si nejsem úplně jistý, protože takovýhle hráč se nemůžete být jistý, ale tady si musíte být jistý, jelikož Lionel Messi je Ačko Argentina. No. Tak.
Miralem Bjanč je z Bosny a Hercegoviny. Takže Ben. Přestoupil do Bešiktaše, dělal jsem na něj video o Barceloně. Zapa Costa je Ital. Přestoupil do Atalanty z Chelsea. Geoffrey Kondombia. Francouz je. Jo, Francouz. Tady jsem si nebyl jistý ještě, jak ten čas není tak dlouhý. A nový přestup Bčko, Rakousko. Marcel Sabitzer přestoupil do Bayernu z Lipska. Bayern odkupuje hráče z Německa, lepší hráče z Německa. A tady je to Ačko Anglie, Hudson Odoi hraje v Anglii. 28. 29. Sergiño Dest, který je ze Spojených států amerických, takže co? Jo. Hráč z Ajaxu. Everton. Tady si nejsem jistý, ale myslím si, že je to Cčko. Že je to Brazílie. Jo. Takže další správně. Zatím dvě chyby. 31. Jude Bellingham je Angličan. Jako mladší hrál v Anglii. Nespomenu si tým. Je to nějaká druhá nebo třetí anglická liga, kde moc nehrál, tak přestoupil do... No tady to bude Ukrajina. A abych to dořekl, přestoupil do... Dortmundu, kde hraje výborně, a jenom tady z jména Petr Gulašči, jasný Maďar. Takže tak. Wijnaldum, zase česká vlajka, tady bohužel česká vlajka to nebude, je to C, je to Nizozemec. A Wijnaldum přestoupil z Liverpoolu do PSG a tady Jack Grealish je to Bčko. I když on měl dlouhou dobu ve FIFA byl Scott a změnil si národnost a tady vůbec nevím, když to Američan. Měl jsem to správně, když tohle hráče vůbec neznám. Pojď. Myslím si, že je to Argentina, za kterou on hraje. Ano, je to Argentina. Přestoupil do Villarrealu ze Spurs. Pak tady je Mason Greenwood, který je Angličan. Jeden z nejvíce rozvíjejících se talentů, který hraje v Manchesteru United. A tady Olivier Giroud, legenda Arsenalu, Cčko, Francie. Přestoupil z Chelsea do AC Milánu. Emil Forsberg. Já myslím, že to trošku napovídá z jeho jména, je to Švéd. Ano. Musím říct, že je to celkem i popřázené, že některé hráče znám víc, některé míň. A tady si myslím, že on je z Francie, ale mám takový pocit, že má kořeny Senegal. Další hráč, kterého vůbec neznám, ze Sheriffu Tiraspol, typnul tu Kolumbii. Jo, je to správně, ale jako to byl takový typ, že větší typ už nemůže být. A tady Edin Džeko z Bosny a Hercegoviny, pokud se nepletu, ano, nepletu se. A Sergio Pena. Tady bych řekl, že to jméno je typické kolumbijské. A ne, blbost, je to Peru. Je z Peru, nevadí. Další chyba, už třetí. Gregor Kobel. Typnu Švýcar? Jo. Ale tady už ty hráče vůbec neznám. Ale tady toho hráče poznám. To je hráč, který hrál výborně. Je to Turek Burak Ilmaz, který z Bešiktaše přestoupil minulý rok do Lille. Pak je tu Sebastian Coates, který je z Uruguaye, Bčko. Který hraje ve Sportingu Lisabon už dlouhou dobu. Noah Lang, další člověk, kterého neznám, a podle příjmení typu, že je to Švéd, protože Lang přijde mi to švédské. Tak není, je to Nizozemec.
Loftus-Cheek. To je dost jednoduché oproti minulým jménům, je to Ačko, je to Anglie. Loftus-Cheek. Claudinho. Já si myslím, že je to ta Brazílie, jako Claudinho. Jo, je to Brazílie. Oni mají dost typické takovéhle ty jména. A Vanake, Bruga, já si myslím, že on je Nizozemec. Ne, já jsem vůbec nebyl Belgičan. Vlastně jo, no nic. Majman. Je to Francouz, jo? Dobře, jako přemýšlel jsem nad tím Senegalem, jako reálně. Takovýhle hráčů musíte přemýšlet, tady je to zase jednoduché. Jory Van de Beek, Nizozemec, který přestoupil do United. Ajaxu hrál výborně z United, ho nepustili. K čemu? Lustenberg. Zkusíme Švýcar, když hraje v Young Boys Bern. Je to Švýcar. A tady je to jasné. Kamavinga. Je to Francouz. Tak jo. Z 55 jsme nakonec měli dobře. Z 55 jsme nakonec měli dobře. Z 55 jsme nakonec měli dobře 52. Já si myslím, že to je dobrý výsledek, že jsme to celkem potahali. Takže tak, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte to a uživejte si den. Čau.